speciální schopnosti, které vám udělají ze života peklo. Když ublížíte těm, které miluji, začnu vás hledat, najdu vás a pak zabiju. No a bylo francés. El patron, pasáme el patron. Unesl ji nebezpečný mexický kartel. Chtějí, abych sehnal dva kouzelné smaragdy. Mám na to jen 3 dny, pak ji zabijou. Tak dobrá, Tome Cruise. Neopustíme tě, jsme přece tým. Moc dobře vím, kdo jste. David Guetta! Hezký mixtape! A teď všichni ruce nad hlavu! Asi se do toho nebudeme plést. Šlapni na to, jak se tady mění hudba. Zabili mi Francise! Do prdele, ten dědek to zase přežil. Woohoo!